Trenérem je Polák Andřej Koval. Ten při výběru kapitána ukázal na 27-letého 190 cm vysokého Brazilce Carisia. Nahrávač je základní element každého volejbalového týmu. Carisio je nahrávač velmi dobré úrovně, je to velmi dobrý volejbalista. Jeho propojení s útočníky je skvělé, výborně reaguje na kurtu. Je to chytrý hráč. Podle mě je Carisio jako kapitán dobrá volba. Captain of the team. Zástupcem kapitána bude Petr Michálek, který přechází na jiný post. Oblékne na sebe modrý dres pro libero týmu. Jo, modrý dres, dobrý, a koupil jsem si k tomu i modrý boty, takže musí to ladit. České Budějovice vstupují do nového ročníku Extraligy. Prohlédnout si můžete krásné nové dresy. Jeho stroj bude hrát 3 soutěže. Český pohár, Extraligu a také Champions League. Ten tým je ale složený, bych řekl, dost kvalitně na to, aby zvládnul všechny tyhle ty výzvy, které před náma jsou v letošním roce. Ta soutěž, ta Extraliga bude asi nejnáročnější, protože to je dlouhodobý otázka, jestli vydržíme zdraví, a ta kvalita samozřejmě u těch ostatních týmů roste. Myslím si, že Lvi, myslím si, že Vary budou velmi silní soupeři, nebo určitě ještě budou silnější než v loňském roce. My jsme taky silnější, takže věřím tomu, že se to rozdáme a máme šanci na to, aby jsme v té extralize uspěli. Minimálně to finále je cíl, který máme jako před sebou, který jsme si dali. No a potom v té lize mistrů, myslím si, že ta skupina není zas tak nepříznivá pro nás. Má tam jednoznačně, já budu spokojený, když postoupíme, dejme tomu, z toho druhého místa, protože tam se o to musíme porvat, ta šance tady je. A český pohár, no tak to je taková ta klasika, tam je to otázka té formy, protože samozřejmě pro nás priorita je teďkon Liga mistrů a extraligová jako účast nebo titul v extralize. Takže ten český pohár, nechci říct, že ho dáváme jako na třetí místo, že ho odkládáme jako do nějakého nezajímavého souboje, ale nicméně bude to až pořadí číslo 3 a uvidí se, jak se tam prostě poskládá ten tým. Volejbalisté Jihostroje České Budějovice vstoupí do sezóny ve čtvrtek zápasem v Brně. Poprvé doma se tým trenéra Andřeje Kovala ukáže 24. října v utkání s Benátkami nad Jizerou. Kamil Jáša, Jihočeská televize.